Milane, pojďme rovnou do 90. minuty. Dva pokutové kopy, asi jste zahrával v životě, je lépe. Bylo to hodně se štěstím dnes? Tak bylo to určitě se štěstím, tak já jsem na to za prvý vůbec nechtěl jít, protože prostě teďka penalty kope suk, takže jsem vůbec na to nechtěl jít, ale kudy mi přines balon, že mám jít kopat, no tak jsem říkal, tak teda jo, no ale jako chtěl jsem to spíš dávat doprostřed, ale on furt stál, takže jsem to trošku chtěl akorát víc tyče, ale to už samozřejmě moc nepovedlo, takže to bylo takový těžký. Pak se to opakovalo, no, tak jsem to udělal úplně stejně a spadlo to tam, no, ale ze štěstím teda. Předtím jste měli ještě dvě šance, břevno, pak jste šel možná trochu z úhlu. Volil byste jiné zakončení teď? U toho břevna jsem to chtěl spát zbytečně nahoru, měl jsem to dávat takhle obstřelem, ale po zemi a byl by to asi gol. A u té druhé jsem měl dvě myšlenky, že nejdřív budu jako lobovat, ale golman vyběh a zůstal fakt stát, tak jsem to chtěl dát kolem něj. Tak jsem to chtěl dát kolem něj a trfil jsem do ramene, no. Tak, jako blbý, no. Dnes jste si ale připsal 3. ligový start, vstoupil jste do klubu legend, jak se toho vážíte? Jo, vážím si toho strašně moc, jsem šťastný za to, že jsem ty starty nazbíral v Bohemce, ve Slávii, prostě úžasný pocit, mám přes 200 ligových ve Slávii, takže vážím si to strašně moc. Už vám říkal pokladník Přemek Kovář, kolik to bude stát? Pokladník jsem já, takže je to v pohodě. Přemek jenom vybírá peníze. Přemek chodí s baseballkou a vybírá to. Necháte si říkat legendu? To ne, to mi přijde vtipný, to ne.